dohrála naše Very Nice Beautiful Duet. Doufáme, že se vám to líbilo. Kdyby jo, tak nám napište na sociálních sítích, ale o tom to tady vůbec teď není, o nás dvou. Ale teď je to, tady. Můžeme použít oslý můstek, protože teď je soutěž se Sebastiánem. Mm-hmm. A pokud chcete vidět Peruť i Sebastiána, tak jedeme na Rup a Leeds Tour za chvíli. Mm-hmm. A pokud ještě vám nestačí jeden z těch koncertů, tak tady máme v rámci Očko Session živej koncert komorní, takže uvidíte face to face, bude to přímo tady. Mm-hmm. A abyste dostali lístky zdarma, kterých máme docela dost, tak stačí udělat jednoduchou věc. Je to úplně jednoduchý, protože se stačí vyfotit se Sebastiánem, až poběží jeho klip na Očku u nás. Připojit k tomu hashtag najdi Sebastiána na Očku. No a můžete vyhrát, 20 z vás vyhraje dvakrát volný vstup a hlavně co? Ještě k tomu dostanete zdarma krém na akné Bazalight, což jo. Se vyplatí. Ty hodně lezeš před tu telku, no, a diváci to pak vidí. Ježíš, tak pardon, já se vám strašně omlouvám. Soutěžíme do 19. března, koncert je 22. března. Stačí udělat selfiečko, až bude hrát nějaký klip od sebe, jakýkoliv, hashtag soutěžíme se Sebastiánem. Přesně tak, a ještě jsem chtěla říct, že jak jsme říkali, tak když vás vybereme, tak dostanete dvě vstupenky a Bazalight krém na akné. Ale jelikož jsme velice hodní, tak tady máme soutěž už teď pro jednoho z vás a bude to soutěž o tenhle ten produkt. Kdo nám první napíše do soutěžního formuláře, kolik gramů má větší balení Bazalight, tak vyhrává tento krém. A abyste to měli jednodušší, tak to najdete na www.bazalight.cz. No, a kdyby vás zajímalo, co to je, zajímá tě to, Mildo? No, tady vidím holčičku, která je spokojená. No, ta je spokojená, protože to je krém pečující a revitalizační zinkový krém s velmi jemnou texturou a jedinečným složením, vhodný i jako doplněk léčby problematické a podrážené pokožky, což je pro mě teď docela aktuální. Protože tak mám teď konč... No tak já budu, tak... a já vím tu odpověď, protože já půjdu na bazalight.cz. No a soutěžní formulář tradičně na očko.tv. Kdo dřív přijde, ten dřív bere. Tak. To si řekl hezky. A je docela velká pravděpodobnost, že jo, 20 výherců. To si myslím, já bych to zkusil. Taky zkusil, ale teď tak. Si zkusíme dát, prosím vás, písničku a to je Ahoj, zahrajte prosím pro mě a moji kamarádku Sapču písničku Chlorine od 21 Pilots. Díky. Tak posíláme, kouknem, neznám, podívám, posoudím. Další písnička nám dohrála a my jsme tady v předchozím vstupu měli soutěž, jednu z našich soutěží, dneska jsme zase docela soutěžili. A soutěžili jsme o takový, ne soukromý koncert, ale o takový mini koncert se Sebastiánem. Můžeme to ještě zopakovat vlastně. Očko Session, mm-hmm. Očko 22. Session. Března. Mm-hmm. Zazní tam všechny písničky, které znáte i z našeho vysílání. No. A pak, když uděláte selfiečko a přidáte hashtag... Hashtag? No. Sleduj. Jak to byl ten hashtag? Najdi Sebastiána na Ocku. Na Ocku. Všechno na velký. Ocku. No ale vyhraje to 20 lidí, ale nevyhrajou jenom tohle, dostanou k tomu ještě Bazalight krém na akné. No a právě o ten jsme soutěžili a já už vím, kdo vyhrál, prosím tě. A víš, co mě překvapilo? Ano. Že to vyhrál kluk, že no, opravdu kdo, kluci kdo řekl, chtěj? Že nemůže mít no. Kluk problém no, s akné. Je to Luděk Svoboda, takže Luďku, my ti gratulujeme. Posíláme ti písničku. Tenhle posíláme ti pusinku tady vzduchem, taky ten dárek, co se vyhrál. No a my vám budeme držet palce, abyste vyhráli taky vstupenky. Mm-hmm. Tak foťte, označujte, má to smysl. Tak, no a všechny informace právě o tomhle krému, kdyby to zajímalo ještě nikoho jiného než výherce, jsou na bazalight.cz. Nádherně, naprosto nádherně si to povedal. Ďakujem. Ďakujem velmi pěkně. No a co teď? No teď? Teď si dáme break. Teď si dáme pauzičku. Ale nenech se zmílit, ještě tady budeme do pěti, takže za chvíli jsme zpátky. Mm-hmm.